Dominanta našeho města, věž hlavního kostela na nebevzetí Panny Marie, se letos opět opravuje. Děje se tak už třetí rok po sobě. Předloni se pracovalo na severní a východní stěně, vloni na straně západní. Nyní přišla na řadu část poslední, tedy jižní. Ta už se částečně rekonstruovala před zhruba 10 lety. Další úpravy byly ale nutností. Bylo hlavní důvod sjednotit barevnost fasády jižní strany a nebyla dokončeny kamenné prvky ve spodní části věže. Souběžně s těmito zásahy se tolik potřebných úprav dočkala také fasáda na západních stěnách samotného kostela. Z důvodu toho, že už byla omítka opadaná až na cihlu. Co se týče přímo věže, letos se nepracuje jen na vnější straně. Obrovský kus práce se podařilo udělat i uvnitř dominanty. Nově se například omítlo 5 horních pater, kompletně se ošetřily a nově natřely také kovové prvky. To jsou táhla, co stužují věž a žaluziový okna se natírají a prostě jsme to tam zabezpečili tak, aby budoucí návštěvníci to tam měli jako přístupný se vším všudy. Letošní úpravy přijdou rytířský řád křižovníků s červenou hvězdou, kterému kostel patří, na víc než 2,5 milionu korun. Část pokryje z vlastních zdrojů, další finance se podařilo získat z dotací. 500 000 přispělo stejně jako v předchozích letech i město Tachov. To bych chtěl hlavně poděkovat městu, že nám umožnili, aby jsme dělali v tomhle rozsahu. Samozřejmě Plzeňský kraj přispěl taky a Ministerstvo kultury. My jsme za to rádi, že se to povedlo, protože to je skutečná dominanta města Tachova a teď dominanta v krásném oblečení, v krásném hávu. A já jsem za to moc rád, protože zatím, co jsme se s rytířským řádem vždy domluvili, tak to platilo a skutečně to, co se slíbilo, že se bude dělat, ať už ty tři předchozí strany věže, nebo tato jižní, která sice už přibližně před 10 lety se opravovala, ale opravovala se jenom z části a chyběly tam kamenné prvky a tak dále. Teď se to udělalo v té podobě jako ostatní tři strany a myslím si, že teď máme krásnou dominantu. Dosavadní spolupráce s městem i finanční podpory si velice váží také velmistr rytířského řádu Josef Šedivý. Kulturní památka ale není podle něj jen pro věřící, ale pro všechny obyvatele města i jeho návštěvníky. Církevní turistika, která se právě rozmáhá, tak oni chtějí vidět kostel zvenku, opravený kostel zvenku, věž a podívat se na tu věž, podívat se do toho kostela. A když přijdou do kostela, je nezajímá, kdo se o to stará. Je zajímá to město. To město má krásný kostel. A proto jsem i rád, že dobře vycházíme s tímto městem, se zastupitelstvem, s panem starostou a i když jsou těžkosti, problémy, přispívání na církevní stavby, jak se přispívá na kulturní život tohoto města, jsem rád, že se přispívá i na tuto církevní stavbu.